lidi, dneska je tady bouchal, jo. Tady jsou holky a tady je bouchal zasranej. Tak já už to Salama. Hele, slyšeli jste to, počkejte. Buď ticha, vole. Něco slyšeli, vole. Jsem slyšela nějaký křik. Hej vole, slyšíš to? Já se bojím, tady jsou klauni, ne? Tady nic není. Tady bude pak krve, tady budou ty, který nám úplně všechno, oni žerou, oni... Žerou hovna. Ne, oni jedí lidský maso. Ne, a hovna. Ale to něco vidím. Tam je tu sa. Kamo? On se to hejbe. Hej, vypněte. Hele, Jo. okamžitě. Jdeme do toho. Ten do prdele, vole. Nějaký nás dvou posta. Ten do prdele. Kamo. Jo. Fuj, to jsou kola. Tam je fakt, hele. Že ani mě v ťukách srdce, vole. To nebylo směšný. Ale já jsem to tam fakt zachytila. Uka. Ona to zachytila. Takže tady končíme lidi, jo? Čau. Asi.